Já si budu dávat na ruku. Dopředu. Stop, pravou rukou 300 dopředu a 5 doprava. Ještě dopředu, tam. Teďko, zůstaň na místě a pravou ruku stojí doprava, ale o hodně, o půl metru. Dopředu, zpátky, o 10, doprava. Ještě opět, ještě. Potom to dělej radši, to bude lepší. Tak, a teďko k sobě, jako rukou. Doprava opět. Tak, máš ho. Pouště to tam vypíněl. A ještě doprava. Dopředu, doprava, dopředu, ještě máš ho, pod malíčkem. Posouvej se doprava. Dobrý. S pravou rukou dopředu. Vidíš ji? No, dobrý, pravou rukou dopředu, doprava, ještě, máš ho. Teď to dopředu lež, rovně, stop, pravou doprava a dopředu, máš ho pod malíčkem. Teďko musíš jít dopředu, ještě o 10 čísel, tak, pravou doprava o 30, ještě, rukou, opět doprava, tak, máš ho. Ještě teďko další bude doprava, ještě o 20, o 30, a ještě doprava rukou, a dopředu opět. Pod malíčkem. Tak. Teďko dopředu.